Dobré ráno, hezké dopoledne, hezké odpoledne, dobrý večer, dobrou noc. Je tady první pokračování studia Triko v novém roce. A mým hostem je docent inženýr Miroslav Ševčík, kandidát věd, děkan Národohospodářské fakulty Vysoké školy ekonomické v Praze. Mirku, vítej. Jsem vděčen za pozvání. Musím napřed všem našim divákům a posluchačům popřát něco, co možná neslyší úplně často. Tak samozřejmě slyší často, že se přeje pevné zdraví, ale já jim hlavně v roce 2023 přeji, aby se neměli o moc hůře než v roce 2022, protože čeká nás opravdu asi jeden z nejpřelomovějších roku. Já bych neřekl ani od transformace ekonomiky, ale možná za celé poslední století. Já jsem rád, že prvním hostem si právě ty, protože tady, vážení diváci, máte živoucí důkaz, že nejsme jeden, ale že jsme dva. Protože sice pro mě to je nepochopitelné, že si nás někdo plet v 90. letech, ale že si nás ještě někdo plete 30 let poté. Pravdou je, že ještě v loňském roce jsem byl několikrát osloven pane Štěpáne. A já jsem zase chválen nebo žádán o rady, co se týká ekonomiky. Ale přece jenom dvě věci máme společné. Jsme blíženci. Jsme blíženci, ba dokonce, a to málo kdo ví, jsme téměř shodně narození. Já jsem o 6 dnů starší. Ale to myslím. A já pocházím z Moravy. A já jsem teda z Čech. Ty jsi Zlíňák? Ze Zlína, no. A já jsem z Hradce Králové. Ale spíš si nás lidi pletou kvůli těm dlouhým vlasům. A na to se chci zeptat. Že nosím dlouhé vlasy já celý život, rocker, to je normál, ale ty jsi akademik, proboha. No, ale nosím je úplně celý život. Já si myslím, že naposledy jsem měl krátké vlasy někdy ve 3. třídě, když mě za trest ostříhali doma. A pak ještě jsem měl trochu kratší vlasy na vojně, to jsem musel, ale měl jsem je přes uši, což jako byl slušný výkon, že jsem těm důstojníkům, furťákům utekl a ještě si pamatuju, že mě ostříhal nakrátko můj svědek na svatbě, protože říkal, že jinak mi nepůjde za svědka, když budu mít tak dlouhé vlasy, jak jsem je měl. A mým svědkem na svatbě byl Josef Odložil, takže ten mě právě chtěl, abych měl kratší vlasy, tak jsem se nechal ostříhat. A to, na to se taky chci zeptat. Já jako klub jsem byl plavec, já jsem plaval závodně, ty jsi atlet. No, byl jsem atlet. Byl jsi atlet. Jakou disciplínu jsi provozoval? Já jsem běhal nejvíc 400 překážek, ale běhal jsem pro body 110 překážek. Dokonce jsem vyhrál kdysi akademické mistrovství i v trojskoku akademické mistrovství. Jo. A jako takový slušný úspěch považuji, že jsem vyhrál Československou univerziádu v roce 1983 na 400 metrů překážek. To je nedávno. To je skoro nedávno, no, teď to bude 40 let letos. Zmínil jsi i Josefa Odložila. Já chci poděkovat za to, že jsem poprvé v životě loni byl na atletickém meetingu dodnes si ředitelem memoriálu Josefa Odložila, no. Což je tvůj příbuzný. Byl to bratr mojí maminky, takže byl to velmi blízký příbuzný a byl to vždycky můj vzor. A jsem velmi rád, že se mi daří vlastně nepřetržitě i přes COVID, což je málo který atletický meeting na světové úrovni, uspořádat už 29 ročníků a letos budeme pořádat 30. jubilejní ročník memoriálu Josefa Odložila 5. června opět zvu na Julisku. Super, tak to přijdeme. Ale pojďme k těm ekonomickým věcem. Já jsem uvažoval, o čem se odpíchnout a já se přece jenom odpíchnu od té demonstrace na Václavském náměstí 3. září, která byla, a od toho, jakým způsobem nás, kteří jsme tam byli a nebo s tím sympatizujeme, počastoval předseda vlády a ty si na to tam reagoval, Fialo, nejsem žádný ruský troll, hňupe. Co to o naší současnosti vypovídá, že předseda vlády takto nadává nebo takto častuje lidi, kteří mají pouze na něco jiný názor?
No tak viděli jsme to v mainstreamových médiích. Já musím podotknout, že jsem tam potkal několik lidí, kteří jsou odborníky od policie a kteří zpochybnili to, že by tam bylo 70 tisíc lidí. Oni hovořili, že to bylo až 120, možná 130 tisíc lidí. To je první taková věc, kterou je potřeba si uvědomit, že ty mainstreamová média nás pořád nějakým způsobem ostrakizují. To je první věc. A já, když jsem měl vystoupit, já jsem samozřejmě vůbec to nechtěl říct, ale těsně před mým vystoupením, 30 vteřin, tam přišla SMS-ka těm pořadatelům, kteří to přečetli, co o nás sdělil ve veřejnoprávní televizi nebo v nějaké televizi pan premiér, profesor, politolog, který jaksi bývalý rektor Masarykovy univerzity, který musím říct, že se stal asi omylem jenom premiérem, tak sdělil, že v podstatě se tam schází proruští trolové. Jo, a považuješ se za proruští trolové? No, já jsem, pro Boha. Já musím zdůraznit, že ještě v 80. letech, když jsem přednášel na Vysoké škole ekonomické, v 80. letech, tak jsem vystoupil na veřejnosti, veřejně a sdělil jsem, že by se už neměla v žádném případě slavit ta bratrská pomoc z 21. srpna a první jsem to na vysoké škole po x letech, po 10 nebo 15 letech ozval jako ruskou okupaci. Takže tohle mě nejvíc naštvalo. A proto možná ta reakce byla tak ostrá, ale ona zas tak moc ostrá nebyla, protože u nás na Moravě hňub je pouze hloupý člověk. Jo? Takže ta reakce premiéra na 120 tisíc lidí, kteří přijeli na Václavské náměstí, vážili tu cestu jako ve svém volném čase, měli s tím spojené náklady, tak takhle urazit, tak jsem si dovolil jenom konstatovat, co si myslím o takovémto člověku. A pozor, a to musím ještě říct, že prostě je fantastické, jak on se změnil, jo? Co se stalo za tu dobu, že se tak změnil. On byl v roce 2014, myslím, na nějakém kongresu, kde vystoupil velmi tvrdě například s hodnocením Evropské unie a teď jim lezeme do zadku. My se zbavujeme úplně dobrovolně své suverenity, své ekonomické suverenity, toho, co vlastně tu Českou republiku táhlo dopředu, to znamená výkonný průmysl, baťovské tradice, jo, tak my se toho pod jeho vedením zbavujeme. A to mě hrozně mrzí. Mně se na tom nejvíc nelíbí ta argumentační nepoctivost, protože ti lidé tam nepřišli proto, že by potřebovali podporovat Putina nebo vyjadřovat se k ukrajinské válce, ale proto, že se jim nelíbí, jak to tady Fialova vláda vede. Takže pojďme k těm ekonomickým tématům, pojďme zhodnotit, jak si Fialova vláda, která už je u moci rok, jak si vede. No tak směšně si Co vede. Co na to ekonom? Směšně si vede, směšně. To je na dlouhé povídání, takže zkusím... Tolik času nemáme. Já vím, zkusím v rychlosti. Je úsměvné, jak tady Fiala konstatoval v předvolebním boji v roce 2021 o něco o Babišově drahotě. Jo. Tak samozřejmě to nebyla žádná Babišova drahota, to bylo vyvoláno především růstem cen energií. Zapamatujme si, že to bylo dávno předtím, než vznikl otevřený vojenský konflikt mezi Ruskem a Ukrajinou. A ta inflace se začala dramaticky měnit právě kvůli cenám energií, které jsou důsledkem fantasmagorického, bláznivého, komunistického programu nazvaný Green Deal. To bychom mohli rozebírat do hloubky. Takže žádná Babišova drahota, v té době byla inflace pod 5%, dneska je přes 15%, a kdyby nebyly administrativní úpravy, tak je přes 20%. To je, kdybych teď říkal, že to je Fialova drahota. Fiala tomu přispívá tím, jaké dělá opatření, přispívá tím, že je naprosto nezodpovědná rozpočtová politika. K tomu se vrátím.
Rozpočet, který chystal Babiš a který byl nazván populistickým a špatným, tak jeho výsledek měl být deficit, který je o 80 miliard, byl nižší ten původní deficit, než byla skutečnost loňského roku. Takže jenom, aby jsme věděli, jakým způsobem se tady hospodaří, a to už tady nejsou žádná opatření spojená s covidem a covidismem, protože to byla věc, které přispěla i tehdejší opozice, mimo jiné. Jo. Takže já si myslím, že hospodaření katastrofální. Nejvíc mě vadí to, že se chystají nesmyslné výdaje opět na například nové cenzory, na nesmyslné výdaje pro neziskové organizace, které by měly hledat takzvané falešné, na nás posvítí, co si tady povídá, falešné zprávy. Prosím, zapamatujme si, že takový ti jakoby hlídací psi a hlídací psi demokracie, žurnalisté z mainstreamových médií, tak jsou největší dezinformátoři. A ti, kteří se prohlašují, že bojují s dezinformacemi a jsou jaksi za to i placeni z rozpočtu veřejných anebo z neziskových organizací ze Spojených států, případně z některých dalších zemí, tak to jsou ti největší dezinformátoři. To jsou ti, kteří brání pronikání informací tak, aby si je lidé, kteří uvažují, přemýšlejí, tak aby si je mohli sami srovnat a říct, jestli je to pravda nebo není pravda, to, co se kde píše, to, co se kde říká. Tragédie je přijatý například rozpočet, kde nejrychleji rostoucí kapitolou jsou výdaje na ministerstvo obrany. To je opravdu tragický omyl, protože ten rozpočet se v podstatě během 2 let, jo, protože tam už v tom předchozím byl nárůst poměrně vysoký, tak ten se zvýšil řádově meziročně o čtvrtinu téměř a za 2 roky je to, jestli to takhle bude v realitě, tak to bylo 40%. Petr Fiala se ve svém novoročním projevu pochválil, jak to dělali skvěle, tak pojďme se zastavit u těch jednotlivých položek. Co třeba elektrická energie, tak dělali to dobře? S elektrickou energií jsou úplně mimo, no, protože to, co předvedli, a to konec konců jsem sdělil na některé z těch demonstrací, tak oni zastropovali elektrickou energii za 6 korun na kilowattu a přitom o den později Evropská unie v úterý ráno prohlásila, že to bude 4,50. Jo, tak to zastropoval skoro na nejvyšší úrovni v rámci zemí Evropské unie. Zastropování, milí spoluobčané, není zadarmo. Zastropování se bude doplácet v daních, které nám seberou, a tímto způsobem se to bude doplácet. Toto není systémové řešení. Mirku. Systémové řešení by bylo, byli jsme předsednická země, on se holedbal, a teď se znovu holedbají, jak byli výborní, byli na odpis prostě, tak oni měli říct, soudruzi z Evropské unie, právě jsem se vrátil z Hradu a doporučuji, aby jsme zrušili nesmyslná opatření Green Dealu. Green Deal nás vede do smrtící pasti ztráty konkurenceschopnosti ve vztahu se všemi dalšími zeměmi, které nepřistupují na tuto politiku. A to je celá jihovýchodní Asie, včetně Číny, včetně Ruska, a samozřejmě i Američané sice tam něco proklamují, ale chovají se úplně jinak. Mirku, jsme země, která je zcela soběstačná ve výrobě elektrické energie. Vyvážíme. Jsme čistý vývozci. Dokonce my, daňoví poplatníci, jsme tu energetickou soustavu zaplatili. A oproti tomu vlastně české domácnosti platí nejdražší elektrickou energii v Evropě, minimálně. Druhou nejdražší, říkají se. No, ale tak... A vztaženo k příjmům našim. Dalším příjmům určitě. No. Jak je to možné, že něco takového vláda, která nás, vlastníky toho ČEZu,
My občané, jsme ze 70% vlastníky. Téměř nebo ze 70%. No. Vlastníky toho ČEZu. Jak to, že nás ta vláda nezastupuje, nezastupuje naše zájmy? Jak to, že nás nechá krvácet a ty nejchudší domácnosti padají na hubu? No, protože zastupuje zájmy úplně jako jiný. Zastupuje zájmy cizích mocností, nadnárodních společností, včetně investičních společností, které jsou spoluvlastníky té posledních 30%. Spoluvlastníky, ne vlastníky. Takže oni to nedělají z blbosti, ale za peníze? Já říkám, že buď to můžou dělat, že jsou hloupí, navedení, anebo zaplacení. A u nich platí asi všechno trojí. A bohužel, já jsem to řekl i na té demonstraci, a podle mého se vůbec nic nezměnilo. Jo? Protože žádné to opatření není systémové, žádné to opatření nevede k tomu, aby se změnily ty podmínky, které způsobují tu vysokou inflaci a které způsobovaly ten nárůst cen energií. A to máme ještě štěstí, že prosinec byl jeden z nejteplejších a že nám vydrží zásoby plynu a že ta situace nebude tragikomická. My třeba zpracováváme na fakultě teď určitý model dostavby jaderných bloků. Myslíme si, že by se neměl dostavovat v Dukovanech jenom jeden, ale v Dukovanech dva a v Temelíně taky dva. A myslíme si, že vláda by se měla postarat o to, aby to vyhrála ta společnost, která bude mít v podmínce, že spoluúčast českého průmyslu, který je schopný ty dodávky dělat, dokonce je schopný dodávat i projektové části, takže bude aspoň 60, ale já bych spíš navrhoval 70, možná 75%. Samozřejmě tady jsou ale ve hře jiné zájmy těch zaplacených politiků, kteří budou prosazovat firmu, která staví nejméně bloků na světě v současné době. Jeden musela pozastavit, byla několikrát v bankrotové situaci, v loňském roce změnila spolumajitele. A vy si dosaďte, moji diváci, která společnost to je z těch tří zemí, jestli je to americká, jihokorejská nebo francouzská. Mimochodem, nejvíc rozestavených bloků ve světě, které dělají, jsou Číňané a Rusové. Jo? Kdyby jsme se četli všechny ty tři další země, tak jejich součet rozestavěných bloků nedosahuje ani k jednomu, ani k jedné této zemi. Takže to je jenom pro ty přemýšlivé. Samozřejmě je to politické rozhodnutí, není to žádné ekonomické. A to ještě Francouzi, vlastně tu technologii, kterou používají, tak mají společně s Rusama. No, takže to je... Prosím tě, ještě k té elektřině. Lipská burza. Proč oni tam setrvávají, nebo proč se z toho nedokážou? Kdy to jde? Politické rozhodnutí. Prosím, já jenom abyste věděli, tady se používalo zhruba před dvěma dekádama, že dojde k liberalizaci trhu s elektřinou a s energiemi. To je jenom mámení ze strany eurokratických struktur, které jsou zmanipulované, prolobované a zkorumpované, které zavedly co nejvíc regulací, tak aby se v tom čert vyznal. A úplně nesmysl, to prosím není žádný trh. To si na trh hraje, je to pseudotrh zmanipulovaný jednak emisními odpustky. Takže to není selhání kapitalismu, ale návrat socialismu. Ne, to je selhání institucí. Toto není tržní selhání. To je selhání institucí, které zavedly tyto regulace a které způsobují ožebračování obyvatelstva a přesouvání v podstatě bohatství a majetku ve prospěch skupin. Dneska je to zřejmé, že to je ve prospěch, celý ten koloběh je ve prospěch určitých finančních skupin, které jsou ovládány tak jako většina světových aktiv americkými investičními společnostmi Vanguard, BlackRock a State Street. Prosím tě, ještě k té lipské burze. Kolega Skopeček, mám pocit, že také působí u vás na fakultě? Ano, působí, je to můj doktorant. Bývalý, jinak vynikající přednášející a napsal výbornou práci doktorskou. Místopředseda poslanecké sněmovny za ODS, ale
i tenhle ten člověk, který jindy mluví normálně, začal používat to TDP politické a hájil tu Lipskou burzu, jakože to nejde a že to vlastně musíme dělat kvůli Němcům. Ono, to takhle já, se zblbne v té politice? Ne, já nemyslím, že zblbnul, ale tak je politik. Jo? Já jsem ekonom, já to můžu říkat otevřeně, on je politik, takže z toho si vybere. Nemyslím si, že zblbnul, naopak myslím si, že má zdravé názory, ale bohužel chodí místo ministra financí, který tomu moc nerozumí, a místo ministrů průmyslu a dalších do televize za koalici a asi musí držet nějakou vládní notu, ale to prostě tak je, že Lipská burza si jenom na trh hraje. Pane Bože, proč by se cena elektřiny měla odvíjet od, jak říkal Síkela, závěrných. Oni jsou závěrné, ale on říkal závětrných. Já vím. Plynové německé elektrárny, které vyrábějí nejdražší energii. Ano. A od nich se odvíjí. Naše levná energie se řídí těmi německými cenami. Aby tomu každý rozuměl. Jo. A prosím, víte, je sranda zavádět, potom oni tomu říkají válečná daň, to je taky nesmysl, vtahují nás do té války, mimo jiné, respektive jsme tam ekonomicky, jsme tam jednoznačně vtaženi a geopoliticky, zaplať pámu zatím ne ještě jaksi teritoriálně. A to je další samozřejmě facka, protože celou dobu se Němci snažili v uvozovkách o to, aby byli závislí na ruském plynu a teď to vlastně odnášíme. A ještě takové paradox, jo. Já si kolikrát říkám, jestli v tom Bruselu nesedí Putinovi agenti, jo, protože tak debilní opatření, které dělají, zvláště pak z krátkodobého hlediska, pohledu, jo, no tak to snad ani nemůžou dělat lidé, kteří mají normální rozum a normální vzdělání. Jo. Měl jsi pravdu, že by to bylo povídání na hodiny a čas strašně utíká. Nějaká prognoza? Pro Boha, to takhle budeme pokračovat další rok, dva s touhletou vládou, nebo prostě vidíš nějaké světýlko? Nevidím jako politické světýlko, ne, tam 108 politiků, to světýlko bych viděl, kdyby pár slušných poslanců z ODSky a snad nějaký sem tam slušný ze STANu, který se tam dostal, že tam ani nepočítali, že se tam dostanou, kdyby řekl, hleďte, to už fakt přesahuje meze zdravého selského rozumu a slušného chování a pojďme, nebudeme už podporovat dál tu vládu a udělejme buď to nějakou menšinovou vládu, změnit program a nebo pojďme do předčasných voleb, ale politické řešení jinak je těžko na schůdné. Jo, někteří si myslí, že by mohl prezident odvolat nový vládu. Bylo by to krásné, kdyby to šlo. Kdyby prezident Bašta odvolal Fialovou vládu. On to říká, ale tak já mu přeju, aby měl úspěch, ale víme, že nejméně dva další kandidáti jsou zaplaceni v podstatě zvenku, jsou nástroji nadnárodních monopolů a budou se za každou cenu snažit dostat aspoň do druhého kola. No. Mirku, moc optimistické to nebylo, ale já vždycky říkám, že ve studiu Triko mluvíme bez servítku, bez cenzury a takhle to bylo. Poslouchejte, optimismus je, ale musíme si ho každý vybojovat. Jo? Každý se musíme snažit o to, aby jsme prostě se ochránili od toho, aby nám bylo hůře než v tom roce 2022, a proto musíme také být zdraví a proto sportujme a věnujeme se i zálibám, i když vím, že desítky procent, možná nadpoloviční většina procent domácností bude mít existenční problémy a že to bude velmi složité. Tak všem přeju, aby jsme to přežili, toto špatné období, a snad někdy bude lépe. Mirku, jsem rád, že jsi tu byl. Naším hostem byl ekonomický poradce Trikolóry, docent Miroslav Ševčík. Někdy příště, Mirku. Budu se těšit a držím nám všem palce a vydržme.